Dobře. Milí posluchači, vítejte u dalšího dílu našeho školního podcastu Máš na to. Dnes jsem si k mikrofonu pozval mého kamaráda a spolužáka Filipa Beně. Ahoj Filipe. Ahoj Adame. Tušíš Filipe, proč jsme si tě dnes pozvali? Teď kdybych řekl, že ne, tak asi vám budu lhát. Já si myslím, že to je kvůli mé účasti na olympiádě dětí a mládeže, kde jsem reprezentoval Středočeský kraj v hokeji. A co vlastně ta olympiáda pro tebe znamenala? Pro mě to byla obrovská čest se tam dostat mezi pouze 20 nejlepších kluků z Středočeského kraje v mém ročníku. Bylo to něco úžasného a to, že jsem se tam jako nestratil, pro mě dalo jako znamení, že jsem v hokeji docela dobrý. Mm-hmm. A jak probíhal ten samotný výběr do té olympiády? No, tak dostat se tam rozhodně nebylo těžký. Nejdřív jsem musel projít úplně hned kolem září. Náš trenér poslal do takového úplně prvotního výběru, kde bylo zhruba 60 až 80 kluků. A měli jsme jenom jeden trénink, takže jsem se na něj musel hodně předvíst, aby se mě potom trenéři vybrali do dalších výběrů. A potom jsme postupně hráli takové výběrové turnaje. Každý turnaj jsme měli trošku jiný ten výběr a na nich trenéři viděli, jak hrajeme, a potom nakonec si nás vybrali na tu olympiádu podle našich výkonů v sezóně. A jak ta samotná olympiáda probíhala? Probíhalo to tam tak, že no, nejdřív jsme teda dostali různé oblečení společné, týmové, každý kraj dostal stejný. Odjeli jsme do Hradce Králové, kde byl úvodní ceremoniál zhruba na 2 hodiny, a z Hradce jsme se přesunuli do Vrchlabí, kde jsme my měli odehrát naše skupinové zápasy v hokeji. Tam jsme hráli 3 dny, odehráli jsme 6 zápasů, a kdybychom tam postoupili, což se nám nepovedlo, tak bychom ještě 4. den hráli semifinále a souboje o medaile. To se nám bohužel nepovedlo, protože jsme neměli povedený začátek turnaje, ale myslím si, že se nemáme za co stydět. Mm-hmm. A ještě na přesně jakém místě jste dopadli? Skončili jsme na 9. místě z celkových 14. To je slušný. A mohl bys nám popsat tvůj nejsilnější zážitek z celé olympiády? Pro mě to byl gól, to jsem padl střelit. To jsem teda upřímně vůbec nečekal, že bych mohl. To bylo něco silného a takovou radost jsem z toho asi nikdy neměl. A teďkon všeobecně k tvýmu hokeji. Od kdy hraješ hokej? Já hraju hokej už asi od 5 let, kdy mě taťka vzal na Neratovický zimní stadion. Tam jsem se naučil bruslit a hned jsem si ho zamiloval, hokej. A teď už tam pomalu 10 let, letos to bude 10 let, co každý den skoro navštěvuju zimní stadion v Neratovicích a bavím se. Mhm. A jak často trénuješ a za jaký, když tak, tým hraješ? Trénuju 4x na ledě týdně plus 2 zápasy, potom mám ještě nějaké individuální tréninky mimo led i na ledě. Mám kondičního trenéra, který mi posílá tréninkový plán. A teda hraju za HC Bulldoci Neratovice. Vlastně, jak jsi teďkon celý ten hokej popisoval, tak to zní docela náročně. Takže co ti hokej dává a co ti bere? No, pro mě je důležitý, že mě to baví. Jak bych to už dávno přestal dělat. A teda bere mi to čas, ale nějak mi to nevadí, protože v podstatě to je jediný, co v životě dělám. Máš někoho, komu zhlížíš z hokeje? Určitě, já jsem třeba, můj velký vzor je hráč kdysi Chicago, teď už New York Rangers, Patrick Kane, kterého jsem několikrát viděl i naživo, což byl obrovský zážitek. A to je takový můj vzor, podle kterého chtěl bych někdy dosáhnout to, co on. Teďkon malinko pryč od hokeje a to k školním aktivitám. Já aspoň vím o tobě, že seš dobrý ve škole. Jaký jsou teda tvoje největší úspěchy?
To je dobrá otázka, já nad tímhle nějak moc extra nepřemýšlím. Ale asi to bude, když jsme psali porovnávací z CIO testy, tak jsem napsal češtinu bez chyby a byl jsem první z celého Středočeského kraje. Pravděpodobně i z republiky. A jak je to vůbec možný skloubit školu a hokej dohromady? Dobrá otázka, já se přiznám, že se doma moc neučím, že prostě jediný, co teď tak se učím na přijímací zkoušky, ale tomu taky věnuju tak jeden den týdne, jediný, kde mám volno. A jinak se moc neučím jako na normální předměty a když tak se naučím látku třeba večer, než jdu spát, tak se naučím přírodopis nebo chemii a to je všechno. Já ti moc děkuju za tuhletu zkušenost a za to, jak jsi mi zodpověděl otázky. Jenom mám poslední otázku a to, co bys vzkázal dětem, které chtějí něco dělat, ale bojí se, že na to nemají. Co bych jim vzkázal? No, podle mě je nejdůležitější, aby to, co děláte, vás bavilo a naplňovalo. Nejde ani o to, abyste v tom byli nějak extra dobří. To se může stát, ale když vás to bude bavit a vydržíte to dlouho, tak si myslím, že to půjde. Děkuji ti za rozhovor a chceš ještě něco posluchačům vzkázat? No, chtěl bych určitě poděkovat mým rodičům, hlavně mému tátovi, kteří tomu mému hokeji obětují spoustu svého volného času, vozí mě na tréninky, protože to mám do nerátu jít zdaleko. Táta se mnou rozebírá každý trénink, hodně mi pomáhá, je to takový můj trošku osobní trenér a bez něj bych určitě nebyl tam, kde jsem teď. Dobře, děkujeme a... Děkuji za pozvání, naschledanou.